Strana O, prázdná hvězdička, cvičení dvě. Přečtu si zadání. Spočítej a napiš. Pane, to jsou pyramidy, tak no, do nich se teda pustíme. Dvě spodní cihličky, výsledek na cihličce, která leží nad nimi. 0 a 1 rovná se 1. Raději si vemu jinou pastelku, druhé dvě cihličky. 1 a 0 rovná se 1. Další pastelku si vemu 0 a 0 rovná se 0. A ještě si vemu další pastelku 0 a 1. Tady ty dvě cihličky rovná se 1. První řada vypočítaná, jdeme do další řady. Tady tyhle dvě cihličky, jedna a jedna rovná se dvě. A jdeme do další vrstvy. Další řada, nebo řada ne, další dvě cihličky. 1 a 0 rovná se 1. A ještě zde máme kousíček 0 a 1. Tady ty dvě rovná se 1. Ale mám to tady hodně počárený. Já se vrátím k černé pastelce a už budu psát jenom výsledky. 2 a 1 rovná se 3. Tady jedna a jedna rovná se dvě. Tak a už jsem u vrcholu 3 a dvě rovná se pět. Tohle to je možná lepší, když tam nedělám ty obloučky, když tam píšu jenom ty výsledky. Tak zkuste to na té druhé pyramidě. Uvidíte, jak vám to bude vyhovovat.